Ahoj, já jsem Ondra a v ACOMwareu mám na starosti CSS program. Protože se nám množí dotazy ohledně CSS programu, rozhodli jsme se natočit pár krátkých videí, kde se pokusíme všechno ohledně CSS vysvětlit. Řekněme si tedy nejdříve, co je Google CSS program a jaké má výhody. V roce 2017 dostal Google od Evropské komise vysokou pokutu za porušování antimonopolního chování v rámci Google Shopping. Google reagoval založením tzv. CSS programu. Díky němu Google umožňuje i dalším srovnávačům vstup do shopping kampaní. Z pohledu uživatele se změna projeví pouze tak, že pod shopping inzerátem se zobrazuje informace, jakého CSS partnera e-shop využívá. Pod inzerátem je tedy napsáno by Google, nebo by Heureka, nebo by Fair Cena. A kde se vlastně bere všude inzerovaná sleva? Evropská komise nařídila Google, že v rámci CSS programu musí vykazovat zisk. Google si tak před vstupem bydu do aukce strhne poplatek za provoz platformy. Aktuálně dle studií se uvádí, že hodnota tohoto poplatku je 20% ceny bydu. V případě, že přejdete k jinému CSS partnerovi než je Google, na pozadí se poplatek před vstupem do aukce přestane strhávat. Tak vzniká všemi inzerovaná sleva 20% v případě, že využíváte Google CSS a u produktu bydujete 5 korunami, před vstupem do aukce se odečte poplatek Google a do aukce tak se dostanou pouze 4 koruny. V případě, že využíváte jiného CSS partnera, dorazí do aukce 5 korun. A Google říká, aby si případný poplatek za provoz vyřešil e přímo s jeho CSS partnerem a to mimo aukci. Pokud uvažujete o využití CSS programu, neváhejte se na nás obrátit nebo se podívejte na další videa.